Dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové. Vítám vás u dalšího webináře projektu SIPO. Naším dnešním hostem je paní Martina Věťáková. Vítám tě, Martino. Ahoj, dobrý den. Martina je naším vzácným hostem z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, kde působí v odboru vzdělávací politiky. Martina je spoluautorkou metodiky pro vzdělávání distančním způsobem mimo jiné a podílela se i na přípravě a realizaci strategie vzdělávací politiky České republiky do roku 2030, takže je tím nejpovolanějším, kdo by nám právě k metodickému doporučení měl něco říci. Objevují se hlasy z terénu, že právě ta metodika je velmi užitečná, ale zároveň, že by učitelé uvítali i nějaké další komentáře k ní. Mohla by se s námi podělit třeba o proces toho vzniku, jakým způsobem jste se postavili vůbec k tomu, že tu metodiku připravíte a podobně? Určitě. My jsme vlastně jako ministerstvo už v srpnu před začátkem školního roku vydali ty první manuály, které ale ošetřovaly hlavně hygienickou stránku, organizaci, jak to bude vypadat po návratu do škol. Ale trošičku upozaděná zůstala právě ta část jako pedagogická. A ještě navíc tím výhledem, že se může stát, že opravdu půjdou třídy do karantény a že bude potřeba učit distančně, tak jak vlastně s tím přišla nová školská novela. A tudíž vznikla pracovní skupina na ministerstvu školství, kde byly zastoupeni napříč ministerstvem jak lidi opravdu z té odborné sekce, to znamená ti, kteří mají na starosti regionální školství, základní školy, mateřské školy, střední školy, ale i legislativci naši a vlastně další členové vedení. A ta začala pracovat právě na té metodice, jak to distanční vzdělávání ve skutečnosti realizovat v té realitě konkrétních škol. Ono to není, jako nedá se udělat takováhle metodika samozřejmě od stolu. To znamená, že jsme zapojili do těch příprav a do komunikace i učitele, konkrétní ředitele škol nebo asociace, které školy zastřešují, protože jsme potřebovali, aby se navázali na tu zkušenost, kterou školy udělali na jaře, když už byť bez nějakého zákonného, jako bez zákonné povinnosti, tu distanční výuku fakticky dělali. Takže ta zákonná povinnost přišla. Teď máme za sebou poměrně dlouhou dobu, kterou jsme v září vlastně ani tak neočekávali. Takže ten potenciál distanční výuky určitě máte nějakým způsobem zmonitorovaný z tvého pohledu i jako praktika, protože sama si i ve školství působila, což je určitě přínosné pro práci na ministerstvu, právě ty nohy v praxi, které tam byly. Takže jaký potenciál z vašeho pohledu teď vlastně z reflexí toho jara a z reflexí už teď téhleté doby má distanční výuka? No, nečekali jsme, že to přijde tak rychle. Potom, co jsme metodiku vydali, tak fakticky do týdne se začaly postupně školy vypínat. Ale ten potenciál, přestože musím jako zdůraznit, že distanční výuka je vlastně nouzové řešení. Není to nic, co bychom si všichni jako, co bychom si přáli, mysleli jsme si, že to je ideální, že takhle to má být, že ty všechny funkce školy lze nahradit tím, že budeme učit distančně. Na druhou stranu, už právě ty jarní zkušenosti ukázaly, že lze vlastně se zaměřit na dovednosti, na které není čas, buď v běžném školním roce, anebo k ním není ideální příležitost. A to jsou právě například rozvoj kompetencí k učení, zodpovědnost dětí, autonomie, to, že chtějí, to, že si musí sami zorganizovat čas, to, že si sami vyhledávají informace. Mluvíme o takové té škole na ruby, kdy už vlastně to není to ten učitel, který dětem něco řekne a oni pak jako doma si udělají úkol, ale kdy naopak je tu ideální příležitost při distanční výuce, že dítě je to, které si hledá informace a přichází za tím pedagogem a za svými spolužáky s tím, co zjistil, podělit se o to a hledat v tom například souvislosti s tím, co zjistil spolužák. A to jsou všechno právě příležitosti, které ta distanční výuka, když už tady je, tak nám otevírá a které je dobré využít. Takže my se v podstatě už připravujeme tímto na naplňování některých bodů ze strategie 2030, protože právě tyto dovednosti jsou tam poměrně akcentovány. Kdybychom se vrátili tedy konkrétně k tomu metodickému doporučení, co ředitelé a učitelé najdou v tom metodickém doporučení? Tak kromě těch základních legislativních informací, kdy distanční výuka musí být zahájena, kdy má škola povinnost vzdělávat distančně, to znamená, když je mimořádným nebo krizovým opatřením zakázána přítomnost dětí ve škole, a to buď celé školy, anebo více jak poloviny třídy,
Tak jsou tam pak praktické věci ještě z toho organizačního hlediska, jako jsou třídní knihy, omlouvání absencí, školní řád, nastavování vlastně těch procesů. A ta druhá část metodiky je vyloženě metodická ve smyslu jako pedagogickém. To znamená, co to vůbec distanční výuka je, jaké má formy, jaký realizovat na různých stupních a všechno, co s tím souvisí, včetně hodnocení, komunikace s rodiči a tak dále. Že ta metodika je poměrně stručná, zároveň opravdu se dotýká všech oblastí, které se distanční výuky týkají, takže kdokoliv by měl nějakou nejasnost, tak své odpovědi v té metodice na tyto otázky najde. My bychom se asi dotkli těch nejzákladnějších, kdo rozhoduje o konkrétním způsobu vlastně organizace výuky, protože distanční výuka může mít několik forem, mohli bychom si je, pokud bys byla tak laskavá, nám je připomenout a řekla nám, kdo rozhoduje právě o tom, který z těch způsobů má škola zvolit v tu chvíli. Ten, kdo rozhoduje, je vždycky ředitel školy. Jde o to, že u nás ten náš vzdělávací systém je opravdu velice, říkáme, autonomní nebo decentralizovaný, ale ředitel školy je ten, který zodpovídá za vzdělávání na té konkrétní škole. Má to svoje obrovské výhody a v této situaci se ukazuje, že to má i nějaké nevýhody. Spousta rodičů volá potom, aby to bylo všude stejně, proč děti mých kolegů prostě mají 6 hodin online výuky a moje dítě prostě má jenom 1 hodinu online výuky, proč ministerstvo nenařídí školám, aby to prostě dělali všechny stejně, tak jak my považujeme za dobré. Ale právě ta možnost ředitele rozhodnout je velice důležitá, protože jenom on zná ty místní podmínky. On ví, jak je na tom personálně se sborem, jak kromě zdravotního stavu, tak i kompetencí učitelů, co zvládnou, co nezvládnou, jaké mají techniku, jaké mají zkušenosti ti učitelé. Ví o tom, jaké skupiny žáků chodí do jeho školy, jak byla vedená výuka do té doby, než nastala distanční. Takže vlastně on je ten, kdo má ty informace, jak distanční výuku organizovat. Jsou školy, které mohou jet fakticky online od 8 do 12 hodin, děti znají ty digitální nástroje, jsou zvyklí pracovat a nebude to problém. A jsou školy, kde opravdu je potřeba mnohem víc zapojit ty offline prvky distanční výuky, to znamená, že děti dostávají práci, aktivity související s tím vzdělávacím obsahem na doma a ty si pak plní třeba se svými rodiči, sourozenci a tak dále. Takže pohled ministerstva na takzvanou synchronní a asynchronní výuku je jaký? Mohli bychom si přiblížit a vysvětlit tyto dva termíny? Já jsem použila offline a online výuka. To je to základní dělení, to je distanční, kdy offline logicky je prostě ta, která není spojená prostě s internetem, s výpočetní technikou. Je to přesně to, kdy dítě sbírá přírodniny, tvoří, vaří doma, prostě počítá zlomky na receptech a tak dál. A online výuka je výuka, která zapojuje nějakým způsobem už digitální technologie a vyžaduje vlastně připojení k internetu. Ale tu online je ještě přesně potřeba rozlišit na synchronní a asynchronní. A tam dochází velice často k nedorozumění. Synchronní online výuka je ta, kdy opravdu má dítě takovou tu online hodinu, jak si představujeme ten online. Takže tu momentální interakci s učitelem. Kdy je vlastně, a nejenom s učitelem, ale i s celou třídou. Mm-hmm. Kdy všechny děti pracují v tom online prostředí najednou na tom samém. Oproti tomu ta asynchronní znamená, že dítě sice pracuje na počítači, ale už nemusí každý žák té třídy ve stejnou dobu. Protože někdo má na to, někdo si prostě ta cvičení, ty informace sežene dělá v odpoledních hodinách, kdy má klid, protože dopoledne má počítač jiný sourozenec, nebo o víkendu. Už je to na něm, jak rychle postupuje, nebo naopak, jak pomalu postupuje a může si přizpůsobit jak obsah, tak to tempo prostě vlastním podmínkám. A oba dva tyto prvky, jak ta synchronní, tak ta asynchronní výuka, mají velké plus, mají nějaké svoje nevýhody, ale toho optima té distanční výuky, to znamená toho nejefektivnějšího, docílíme, když jsou vhodným způsobem kombinovány ty formy. A ten vhodný způsob a ta vhodná míra, to je přesně to, co nedokážeme rozlišit z toho centra, z ministerstva a nařídit, ale co už je na těch školách, které znají ty konkrétní podmínky těch konkrétních žáků.
Takže když pan ředitel rozhodne o tom, jakým způsobem bude výuka probíhat, zároveň má samozřejmě možnost nařídit nebo své učitele vlastně směrovat tím způsobem, jak potřebuje. Jaké jsou povinnosti vlastně učitelů podílet se na online výuce? Jsou i hlasy z terénu, že někteří ředitelé příliš toho chtějí po učitelích, někteří toho nechtějí tolik, zase dochází k těm niancím mezi školami. Jaký je pohled centra na to, jak vlastně uspůsobit tu přímou vzdělávací povinnost jednotlivých učitelů? My v té metodice popisujeme i některé příklady, jak vlastně by ta distanční výuka, ta online výuka měla být realizována a v jakém rozsahu. A z toho potom vyplývá vlastně i ta práce pedagogického pracovníka. My všichni, kteří teď jsme na home officech a máme jednání online, tak víme, že po 2 hodinách prostě online jednání ta naše pozornost není taková a ten výkon není takový, jak prostě bychom si představovali, nebo jak by bylo dobrý. A že potřebujeme pauzy a na to 6 hodin za sebou být online je i pro nás jako fakticky nereální a neefektivní. Stejně tak je to pro děti a stejně tak je to pro učitele. To znamená, a to je v metodice naprosto jasno, online výuka neznamená, že překlopím standardní rozvrh, ať už z pohledu žáka nebo z pohledu učitele, do online prostředí. To je neudržitelné a neefektivní. A co je specifické pro to období distanční výuky, že přímá pedagogická činnost učitele by se neměla počítat jenom právě podle počtu online od učených hodin, ale vlastně do ní zahrnovat aktivity, které souvisí ať už s tou asynchronní, kdy on připravuje pro děti zadání, které si budou plnit, případně, a to je důležité, kdy se věnuje jednotlivým dětem, kdy mu děti volají, nebo ať už přes nějaké nástroje, digitální telefony, s čím si neví rady, na co přišli, s čím potřebují pomoc. Tak i to je přímá vlastně práce učitele v tu chvíli, kdy se bavíme o distanční výuce, takže se nám to rozšiřuje. A to, co metodika také říká, my jsme viděli v terénu, že někde mají ředitelé prostě tendenci učitelům říkat, že neodučili to celé a říkat, přemýšlet o tom, že by se nějak krátili peníze, tak v metodice je jasně ukotveno, že i pokud není dodržen vlastně ten rozsah přímé pedagogické činnosti, jako je obvykle podle rozvrhu, tak přesto to nemá vliv na výplatu ředitele. Na výplatu učitele. Takže plat se nekrátí žádným způsobem. Ten monitoring vlastně ze strany vedení školy může spočívat v tom, že si udělá takzvaný screening toho pracovního dne, kdy učitelé vlastně mu představí ty náplň té své práce, to kdy, jak, protože samozřejmě z pozice ředitele není možné monitorovat každý den všechny učitele, tak jako je to při hospitacích, ale určitě ty časové snímky toho, jak učitelé pracují, mohou sloužit jako podklad k tomu, kolik teda času té práci svoji věnují. Přesně tak. Asi by se ukázalo, že je to vlastně reálně víc, než tomu bývá při normální výuce, protože i učitelé se učí spoustu nového, jsou to nové formy, prostě je to velice náročné tím, jak musí individualizovat. A my pořád v metodice říkáme, že je třeba brát potřeba ohled a respektovat potřeby, individuální potřeby dětí. Rozevírají se ty nůžky, ty děti postupují různě rychle i na základě toho, jaké mají podmínky doma. A to všechno učitel ve své práci musí zohlednit ještě mnohem víc a náročnějším způsobem než při běžné výuce. Takže předpokládám, že z těch časových screeningů by vyšlo, že učitelé v tuto chvíli nejsou těmi, kteří by měli leháro, ale kteří pracují mnohem víc než je jejich rozsah. Když se dotýkáme té individualizace, ošetřuje metodika i přístup k dětem, které mají třeba individuální plány a mají nárok na nějaká podpůrná opatření, která probíhají v rámci běžné prezenční výuky. Mysleli jste i na tuto oblast? Tak máme, v metodice máme i tuto kapitolu, byť není nějak obšírná, ale snažili jsme se jednoznačně popsat, že žáci se speciálními vzdělávacími potřebami mají nárok na podporu, která je jim přiznaná v jakémkoliv způsobu vzdělávání. To znamená i nyní, když jsou vzděláváni distančně. Pokud je to jenom trochu možné, je potřeba, aby školy zapůjčily třeba specifické pomůcky, s kterými ty dětmi pracují, což může být problém u některých sdílených pomůcek, ale i tam se dá jako organizačně zajistit.
Pro školy jsme připravili smlouvu o zápůjčce, která může být využita jak na IT techniku zapůjčovanou, ale tak právě třeba na ty specifické pomůcky, které u dětí s poruchami zraku a tak dál můžou být důležité. Přesně tak. A pak to jsou ty personální podpůrná opatření, kdy pokud má dítě asistenta, tak je víc než vhodné, aby právě se mu asistent v této době obzvlášť věnoval, aby s ním byť na dálku, protože to jinak nejde, procházel jeho práci, pomáhal mu v jeho úkolech, pomáhal mu se sebehodnocením, jak se mu daří a tak dále. Některé školy třeba jsme dostali zpětnou vazbu, že 4 dny učí v týdnu, mají prostě ten standardní rozvrh, distanční rozvrh nastavený, a pátky mají specificky pro práci asistentů a pro individuální práci, kdy to dítě prostě pracuje na tom, co je pro něj v tuhle chvíli nejdůležitější. Takže ano, na tyhle děti je pamatováno a ještě navíc doporučujeme pro specifické příklady, jako jsou například poruchy autistického spektra, i materiály externích odborníků. V metodice je to konkrétně od ČOSIVu doporučení právě pro děti z PAS, takže tam najdou inspiraci, jak v těchto specifických případech pracovat. To je součástí metodiky je i řada zajímavých odkazů na zdroje a podobně, kde dohledat tyto informace. V současné době vlastně vrátili se nám prvňáčci, druháčci do škol. Rýsuje se nějaký byť velmi hrubý výhled toho, kdyby se děti do škol mohly a za jakých podmínek by se vraceli. Mluví se o takzvaném střídání či o nově termínu rotující výuka. Mohli bychom si přiblížit i tento termín a co se pod ním bude skrývat, případně kdyby mohlo dojít k tomu, že školy o tomto mohou začít uvažovat. Sama si říkala, že rozhoduje ředitel o té formě a toto je jedna z nich. Jakým způsobem bude vypadat nebo by mohla vypadat? Pan ministr už, myslím, před 14 dny, to znamená někdy začátkem listopadu, zveřejnil priority pro návrat dětí do škol. A právě to, že dnes prvňáčci a druháčci se mohli vrátit do svých tříd, tím byla vlastně splněna ta priorita číslo 1, protože distanční výuka u těchto nejmenších dětí je velice obtížná a velmi náročná, jak pro děti, pro učitele, tak také zejména pro rodiče. V těch prioritách na řadě jsou především žáci závěrečných ročníků, a to jak na základních školách, tak na středních školách. A to bych chtěla říct nejenom z těch důvodů, že jsou před přijímačkami, jak se říká, protože ono ne všichni jsou před přijímačkami, ale tím vlastně důležitým momentem pro ně je, oni ukončují stupeň vzdělání, oni prostě končí tu základní školu, případně tu střední. A už není možné tady jako rozdělit ten vzdělávací obsah, posunout do dalšího ročníku. Oni musí splnit ten svůj studijní plán, ty očekávané výstupy dle rámcových vzdělávacích programů, a ten čas jim nemilosrdně prostě ubíhá na to. Takže tam je teď největší důraz na to, aby se oni mohli v rámci týdnů vrátit do škol. Navázáno je to na rozhodnutí především ministerstva zdravotnictví a mimořádných opatření, která výuku regulují. Teď byl zveřejněný ten protiepidemický systém PES, který má svoji vlastní tabulku pro školství. A už ve 4. stupni, ke kterému se teď snad blížíme, se mohou vrátit právě žáci závěrečních ročníků. Obnoví se praktická výuka na středních školách, protože to je velice důležitá součást, nenahraditelná, kterou nelze realizovat prostě online a distančně. To znamená, že teď, jak se žáci soustředili na teoretickou výuku, tak je potřeba potom návratu, aby se zvýšilo to množství té praktické výuky. No a potom v tom dalším sledu je právě rotační výuka u těch ostatních ročníků, to znamená 6., 7., 8. třída základních škol a potom 1., 2., 3. ročníky středních škol, když to nebudu komplikovat víceletými gymnázii, konzervatořemi a tak dále. A tam právě tou podmínkou ministerstva zdravotnictví, kterou musíme splnit, je ta rotační výuka, která znamená, že se nám budou třídy střídat vlastně na poloviny. Není to tak, že bychom chtěli, aby se učila půlka třídy doma a půlka třídy ve škole, protože to je takzvaná ta hybridní výuka, ta smíšená, to je ten nejnáročnější způsob vůbec, který si jako lze představit, ale že polovina tříd v dané škole
bude jeden týden ve škole a druhá polovina se bude vzdělávat distančním způsobem z domova a příští týden se otočí. Ale to, jaká polovina, to, jestli prostě všechna Ačka chodí a všechna Bčka jsou doma, nebo jestli ve škole budou 6. a 8. a 7. budou doma a tak dále, tak to už je právě zase na organizaci školy a na rozhodnutí ředitele, který dokáže zvážit, jak jsou třídy rozdělené na chodbách, prostorově, jak je organizovaná výuka jazyků, jak jsou volitelné předměty a spousta dalších věcí, které souvisí s tím, že škola má svůj vlastní školní vzdělávací program specifický a které není možné prostě centrálně nařídit. A zase ta individualita jednotlivých škol je tak velká a proměnlivá, že skutečně toto si musí ošetřit ředitelé sami. Dotkli jsme se naplňování vlastně výstupů rámcových vzdělávacích programů, potažmo školních vzdělávacích programů. Jednou z kapitol metodického doporučení je právě ošetření takzvané prioritizace ve výstupech. Jaký postoj k tomu má ministerstvo s ohledem na to, jak prioritizovat? No, kdybychom mluvili o 14 dnech, tak je to relativně snadné. Kdybychom mluvili o měsíci, tak také, ale teď už nám všem je jasné, že ta omezení spojená prostě s výukou v tomto školním roce jsou dlouhodobá, že to prostě opravdu zasáhne nějakým způsobem celý školní rok. To znamená, nemůžeme říct, že se mají školy učit jenom češtinu, matiku, cizí jazyk a na všechno ostatní rezignovat. Tak to, ta prioritizace nemůže být v tom dlouhodobém horizontu myšlena. Přesto je ale důležité, aby se, a to obzvlášť střední školy, soustředily na oblasti, které jsou důležité z pohledu odbornosti toho studijního programu, o kterém mluvíme. Co se týká všech stupňů napříč, to znamená i těch základních škol, tak to, co my doporučujeme v metodice, je soustředit se na rámcové vzdělávací programy. Protože, a to tady, jak jsi správně zmínila už na začátku, strategie 2030, která vlastně přišla s některými myšlenkami, které se teď jenom potvrzují v té dané situaci, tak strategie 2030 mluví o provzdušnění učiva, o tom, že je potřeba aktualizovat rámcové vzdělávací programy. Ale hned jedním dechem dodává, že to velké zatížení je velice často ve školních vzdělávacích programech, nikoli těch rámcových, že tam si školy vlastně v dobré víře dali věci, které nyní vidí, že je to prostě moc, že se to nedá zvládnout. A proto teď ten metodický pokyn říká, není pro vás závazný školní vzdělávací program. Držte se rámcového vzdělávacího programu, kde jsou jasně definované očekávané výstupy pro ta konkrétní období. A pak je k tomu učivo, které prostě prostřednictvím kterého se ty dané výstupy naplňují. Takže ta prioritizace by teď měla jít prostě především tímto směrem, podívat se do rámcového vzdělávacího programu, podívat se, co musíme v tom daném období naplnit a co vlastně z našeho školního vzdělávacího programu buď odsuneme, rozložíme, anebo úplně vynecháme. Samozřejmě změny školních vzdělávacích programů jsou spojené s administrativou, schvalování školskými radami a tak dál. Ale metodika dává ředitelům vlastně možnost vést si jenom určitou interní evidenci. To znamená, že nemusí hned jako schvalovat, protože ani teď nevíme, jak dlouho to všechno bude trvat. Tudíž nedokážeme přesně říct, kolik se toho stihne nebo nestihne. To znamená, školy si vedou nějakou evidenci o tom, co zvládají, stíhají, co je reálné. A až to všechno bude za námi, tak se pokusí vrátit ke svým školním vzdělávacím programům v rozsahu, v kterém to bude možné. A pokud nebude, tak pak bude na řadě školní vzdělávací program aktualizovat a třeba v příštím školním roce už učit podle toho aktualizovaného ŠVPčka. Takže v podstatě využít to jako příležitost a provzdušnit si, upravit si vlastně ty svoje školní vzdělávací programy i jako týmová práce a týmové sdílení v rámci té školy si opravdu vyjasnit, co pro nás je a co pro nás není tím stěží. Jiným tématem, které potřebujeme v rámci jednotlivých oborů třeba nějakým způsobem s dětmi se toho dotknout nebo naplnit ty očekávané výstupy, to je tou prioritou. Přesně tak. A teď se ukázalo, že vlastně často narážíme, že často v těch školních vzdělávacích programech máme takové slepé uličky, protože je učivo, které nebo oblasti, které nemůžeme minout, abychom mohli později navázat. Ale pak jsou věci, které najednou teď se ukázaly a učitelé to vidí a sami to identifikují nejlépe, což pro nás i z pohledu revize rámcových vzdělávacích programů je vlastně obrovská příležitost, ta zkušenost, kterou každý učitel udělal,
že jsou oblasti, které jako u kterých to vlastně končí, které sami o sobě jsou slepou uličkou, učitelé s dětmi tu věc proberou, ověří si, že to umí, že si zapamatovali, porozuměli a jde se dál a znovu už ji nepotřebuje ten žák. A to jsou vlastně ta místa, která my můžeme provzdušnit nebo upravit, tak abychom dokázali prostě v tom omezeném čase se věnovat tomu, co je takže nezbytné. Takže inspirace pro ministerstvo a pro revizi rámcových vzdělávacích programů takzvaně od spodu. Tak, přesně tak. Určitě, když se bavíme o učivo, o naplňování výstupů, tak bychom se neměli zapomenout dotknout hodnocení, jakým způsobem vlastně se dotýká metodika hodnocení, protože to je jedna z věcí, kdy i teď blíží se čtvrtletí, bude pololetí, určitě i do toho se promítne distanční výuka a jakým způsobem hodnotit či nehodnotit, na co by si měli učitelé dát pozor v této oblasti? Jsme v trochu jiné situaci, než jsme byli na jaře. Pan minister už na jaře neustále mluvil, že je velice důležitá formativní zpětná vazba, obzvlášť v období distanční výuky, ale i běžně. V tuto chvíli, kdy je distanční vzdělávání povinné, tak učitelé jsou pod větším tlakem, že by měli známkovat. Ono samotné známkování a spousta učitelů si na to teď sama přichází, najednou vypadá jako nedostatečně efektivní nástroj, který prostě nevede k tomu, že to dítě, které je daleko za tím monitorem, vlastně tu svoji práci zlepší. A učitelé, ať již absolvovali nějaké prostě kurzy a vzdělávání v oblasti formativního vzdělávání nebo ne, tak vlastně přichází na to, jak správně s dítětem komunikovat o jeho práci, o tom, jak postupovalo, jak se snažilo dojít cíle, co se mu nedařilo a co je potřeba udělat pro to, aby se mu dařilo. A vlastně realizují tu formativní zpětnou vazbu denodenně při tom distančním vzdělávání. A to je zase ta obrovská příležitost, kterou bychom byli rádi, kdyby školy využily. Ono úplně zjevné je to například při výchovách, které teď se fakticky neučí nebo se učí na základě dobrovolných jako projektů, kde opravdu jako to známkování úplně postrádá smysl. Takže využívat jiné formy, protože školský zákon dává možnosti jiných forem hodnocení, ta klasifikace není jediným možným způsobem hodnocení. Tak, přesně tak a s blížícím se vysvědčením právě tady se otvírá jako velký prostor, že školy můžou zvážit i ve svých školních řádech případně upravit, jestli nechtějí použít slovní hodnocení místo známek, protože kdy jindy než teď. Výborně. Martino, já ti děkuji za vyčerpávající informace. Myslím, že jsme strukturu metodického doporučení prošli do detailu. Určitě tam je řada dalších informací, které si učitelé mohou dohledat. Tím základním zdrojem, jestli můžeš připomenout, kde tu metodiku mohou najít. Je... Metodika je zveřejněná na portálu edu.cz, kde jsou i doprovodné materiály, doporučení, další odkazy, ale i webináře a tak dále. Za nás poděkování, Martině, za informace přidávám jednu prosbu. Pod videem najdete odkaz na dotazník projektu SIPO a našich webinářů, kde budeme velmi rádi, když se s námi podělíte o své názory, o své náměty na další webináře, případně o tipy na zajímavé lidi, kteří by mohli být i hostem našich webinářů. Děkujeme vám za tu zpětnou vazbu. Martině, popřejeme hezký den, někdy zase na viděnou a vám klidné dny. Mějte se pěkně, naschledanou. Naschledanou.